Mstitel. Charlotte Link je jedna z nejúspěšnějších německých autorek detektivních příběhů současnosti. Její příběhy se dočkaly televizního zpracování a její romány sklízejí pravidelně komerční úspěch. V lese je nalezeno tělo nedávno zavražděné dívky. Policie i rodina stojí před záhadou, nebo dívka zmizela beze stopy před 6 lety. Až telefonát prázdninové známosti poskytne vyšetřování první záchytný bod. Nový napínavý a tajemný příběh úspěšné autorky vám přináší nakladatelství IKAR a neměl by ujít žádnému fanouškovi současné detektivky.